Ahoj lidi, vítám vás u dalšího videa. No a dneska ji budeme hrát parkour, protože se vám neskutečně líbí. Tady je ta série, no a můžeme jít rovnou na to. Podíváme se, co je všechno. Aha, slyším. Ježiš, jak to vítám. Tak co si, teď si můžeme vybrat, buď chambáč, pizza nebo dort. Napište mi do komentářů, co máte radši, buď hamburger, pizzu, anebo dort. Já nevím, já bych šel třeba do té pizzy. Nice, máme pizzu. Tak jdeme. Easy parkour. Tyho, Squid Game kartičky. Tak. Takže tady to je dobrý, že mi to nezabije. Mám to docela vidět, ale takže tady to bude dobrý, protože tady to je docela tvrdý. To je easy a ten týpek tam asi umřel. To je tak lehký. Takhle. Ježiš. Skla. Tak kde bychom si museli vybrat, ne? Jako ve Squid Game. Jdeme pohoda úplně. To je nejlepší. Ježiš, nic. Kolo, ladíme to k skinu, jako to musíme uznat. Ježiš, vlastně já znám takový jeden trik. Já si teď myslím, že to bude tady to. Tak je to špatně, to je tady to. Já jsem ještě spát, super. Tady týpek to viděl. On spal. Nic jde na parkour. Nechápu. Nechápu to. Teca, kdyby se to, kdyby tam fakt byl vzduch, kdyby to nešlo projít. Nevím. Mala spat dolů. A takže jsem spat. Jdeme. Ježiš. Vlastně tohle. Ježiš, já jsem byl už na konci. Proč? Tak kdybych skočil tady, jak si myslím, že tam nespadnu. No, třeba tady? Ježiš, tak to bych asi spad. Jdeme. Bum. Co to asi nejde? Tak já ukážu jak. Ježiš, ups, a mám se skoro nic neubírá. Skočím dolů. Tak. A teď zase, ježiš. Tak to asi bylo vlastně, že je takhle přejítím. No jako, nevím, jestli tohle je easy, ale já si myslím, že docela jo. Když používám tohle, tak jo. A co ta týka vzala jako já. Ne. Mě to tam dalo. Tady s tím to prostě dá. Jo. Já na tohle. Sakra, ježiš, to jsem neměl dělat. Tuhle trvat. Když tam byla za mě. Zipíze, moc píze. Vypadá mi nějak čeká, nevím proč.
ci pogodziła, że to wobec Naomi. A to no. Ale tutaj jest gromia osób już. Kula. Nechci. Banan. To my to asi dokončíme. Ježíš. A teď už to zrovna říkám, že se nám vede, jak spadneme třikrát na jednou. Ježíš. Tak asi skáču jako... moc vzadu. Ne, já tady u toho budu nekonečno hodin. To si jenom myslím, že to by se skočím. Nekonečno. Aby jsem ještě chcípl, ne? No, se zase nedošlo dotknu. Na tohle už se hodně potřebuju tohle. Nebo ani ne. No, já to stejně potřebuju. To je úplně lehký ten parkour, jenom občas chcípnu. Jsem dokonce přeskočil dva. Já nechápu, proč nemám jít tam nahoru. Teď máme 50%. Já si myslím, že se něco stane. Máme 54% a 3. Mám 38, takže to jsme víc než v půlce. Tak asi... To je divný, že já se tady propadnu jako. Já si myslím, že to přeskočím prostě. Já u nás nezná ty moje triky. Ty moje kouzla. Nic se neděje. On se to propadá. No nic není. Jsem že to je jako dobrý psaš. Že prostě natočím parkour, že jsem prostě se vám jako hodně líbí. Proto natáčím jako parkour. Na začátek mi spadlo málem. Nebo já nevím ani. Teď vůbec nevím, kde jsme. Či co? To se nějak seká. Že to vidí do Robloxa, jsem tak dobrý v parkouru, tak mi dal i ban. Mě prostě tuhle hru zakázal. On tak jde. Ne, vůbec co to je za mapu, že já jsem nikdy hra. Ale je trošku. No hustý. Fakt. 70%, jo. Posledních 30, jo, to už tam budem. To už dokončíme, ne? To jsme za chvíli. Je co jako. Velinká jsme na konci. Protože tenhle parkour jako máme za 3 sekundy. Ne za 3, ale... prostě za chvíli. Ty tady to... Jež. Wow. Easy peasy, lemon squeezy. Čuju, ještě že tak. No, to vždycky, my vždycky umřete dřív, teda víc jako pozdě. Takže jsme si viděli, že jste to prostě dali jako největší frajeři.
jste se toho dotkli, on to stejně nezabije, a stejně vás to zabije. Aha, takže jenom jako... jedna je jako správná, já jsem si vytala červená. Jo, tak bude. Jo, aha, to je takhle, jo. Hoj. Hoj, hoj. Je. Tu ještě další, co? Čujeme na to, že to bude lehký. Halo? Hejzdá se mi to, nebo to je furt rovný? Dobrý. No, jsme to skočili. Myslím, že bychom to skočili z toho předposledního. Co to tohle je? Ježiš! Na stříhání. Asi to budu muset prostě stříhnout. Ten nejlepší zvuk prostě, jak to slyš, já vám ho ukážu. Poslouchejte, to něco nejsem. Ten nejlepší. Budeme skákat dál. Mně přijde, že vedeme jako furt dozadu a dozadu. Nemůže se to furt jako opakuje. To je to, že nebylo tady ani jedno, že? Nevím, no. Tamhle už je konec, hejzy. Tahle mapa je nejlehčí, co jsem kde viděl. Prostě. 14 minut, jako tohle video. Pojď něco. Sakra. Já to bude asi díl. Když to tohle jsme už jenom jako dělali. Když to máme. Konec, co mám si říkat, ale poslední. Tak co je na tom jako špatně? Já se nesmím dotknout toho modrýho, já si myslím, že toho modrýho se mám právě dotknout. Kde jsme tu, věříte tomu. Aby se trošku větší spí. Takže bylo tady prostě 70 stát, to je jako
Nevím. Já jsem 50. Yes, lidi, ten je nejlepší. Jsem se tady tuhle. Nevím, jak se jmenuje. Oproti jsem se tady nacelím. Se týhle mapě, ukážu, kde jsme začínali, jestli to vůbec najdu. Tady jsme začínali. Tak jsme šli. Šli. Takhle až prostě do konce, furt, takhle jsme šli. Půjdu na konečně takhle. Jsme ani v polovině, ne? Myslím, že už nikde byl ten konec, ne? Jsem dolů. Tak jsem. Můžu trošku zkratkou. Ty jo, ale teprve skáču nějaký ty týpci. To vůbec dobře. Jo, tady už jsme u konce, lidi, prostě tolik jsme to udělali. Já tomu ani prostě nevěřím, hele. No a já jsem si myslím, že jsme mohli ukončit dnešní video, protože si myslím, že už stejně tady není na skákání, takže bych tady ukončil dnešní video. Dejte mi odběr, zvoneček a like a pokud se vám líbí tato série skákání parkouru, tak mi řekněte. Tak mi napište do komentářů. A já bych to rád to ještě natočil, kdyby se vám to líbilo, protože se vám to zatím hodně líbí. Ale já bych dneska ukončil video. Čau.